Když v Česku řeknete jsem ateista, tak to neznamená jsem ateista, ale znamená to nechci mít s církví nic společného. My jako česká společnost ty církve prostě nemáme rádi a nechceme se k nim hlásit, když s nimi přímo nežijeme. Myslím si, že málo kde na světě by nějakému graffiti stálo za to, aby na malé straně napsal takovýto nápis na zeď. A také si myslím, že málo které evropské civilizované straně by prošlo, kdyby na billboardech posilovala ty nejvulgárnější stereotypy o tlustých kněžích s tlustými prsty a na nich zlaté prsteny a tak dále. Religionista zaměřující se na studium kultu, sekt a nových náboženských hnutí Zdeněk Vojtíšek přednášel v litomyšlském Novém kostele 7. února. Večer na téma projevy spirituality v současné české společnosti pořádal místní skautský institut, s nímž spolupracuje i Česká křesťanská akademie. Je zajímavé, že vlastně, když se dneska podíváme, kde je největší návštěvnost kostelů, tak to je v zemích, kde naopak ta národní identita se s tou identitou náboženskou spojila. Je to například v Irsku, protože být dobrým Irem znamená být dobrým katolíkem, protože ti nepřátelští Britové jsou anglikáni. A nebo je to v Polsku, kde být dobrým Polákem znamená být dobrým katolíkem, protože ze západu nás ohrožují luterští Němci a z východu pravoslavní Rusové. Takže tam ta identita náboženská a národní se posilovala, zatímco u nás vlastně byla v rozporu a tím ta nedůvěra v tu instituci byla zaseta. Takovou hlavní zvěstí bude opakování toho, co už bylo mnohokrát řečeno, ale co pořád není úplně jasné, že česká společnost je všecko jiné, jenom ne ateistická, že je u nás stabilní tradiční menšina příslušníků křesťanských církví a že je pak tady většina, a možná to jsou celé desítky procent lidí, kteří inklinují k tradici západního ezoterismu. Ale tato tradice nebývá nazývána náboženstvím nebo sama sebe nevidí jako náboženství a také ty praktiky, třeba nějaké léčení energií nebo homeopatii nebo astrologii, reiki, systemické konstelace a všecko možné. Tyto všechny věci obvykle nenazývá náboženstvím a necítí se být náboženskou. A hlavní takovou charakteristikou této části toho náboženského života je to, že není vázán na žádnou instituci, na žádnou církev, na žádnou jednu velikou společnost s nějakými kněžími nebo s něčím takovým. Takže to pro mnoho Čechů nespadá do té kategorie náboženství, protože náboženství si obvykle představíme jako kostel, jako organizaci, jako kněze nebo něco takového. Ale dneska vlastně daleko větší část toho náboženského života se odehrává mimo instituci, mimo kostel, mimo nějakého náboženského profesionála a tak dále. Je, myslím, dneska už potvrzeno velmi dobře, že té alternativní spirituality je daleko více než té tradiční a že vlastně ty tradiční kostely se dostaly do role určité alternativy, že to, o čem teď budu hovořit, se týká desítek procent obyvatel české společnosti. Je to spiritualita, která čerpá z tradice západního ezoterismu. To je tradice, o které se zas tak moc nemluví, protože ona sama se necítí být náboženstvím,
Cítí se být něčím, co jde za náboženství k jakémusi prazákladu, tedy od těch jevových náboženství jít k jakémusi prazákladu, který ani nemá smysl nazývat náboženství. Je to náboženství, které předpokládá existenci božské energie, vše prostupující, která má různé vibrace, takže ta energie tvoří všecko, ale ty jednotlivosti jsou odlišeny hrubou nebo jemnou vibrací a ve všem je také i božství. Ta energie, jak je božská, tak vlastně prostupuje veškeré soucno, jenom v některém je toho božství, řekněme, více nebo je více patrné v jiném kousku toho jednotného světa jeho méně. Když se podíváme ještě jednou na ten slavný dřevoryt toho poutníka, jak hledí za tento jevový svět, tak vidíme tam různé sféry. Ta poslední, to je ta hrubá hmota, ale ta předposlední, to je jakási jemná hmota nebo astrál, sféra myšlenek, duší, které odložily těla. Je možné díky této sféře komunikovat s mrtvými, tak jak to novodobě od poloviny 19. století činí spiritismus, nebo nověji channeling, tedy vytváření kanálů, spojení s různými mimozemskými, mimotělními bytostmi. A podobně jako je tady jakýsi prostor astrálu, tak takový prostor má kolem sebe i každá hmotná nebo cokoliv hmotného u těla je to vlastně aura, takový soukromý astrál je aura, takže pak se podle aury diagnostikuje nebo se léčí se aura, také se předpokládá, že je možné vysávat tu aurickou energii a tak se vlastně stávat aurickým vampírem. Ta energie, o které jsem mluvil před chviličkou, je životodárná, je možné s ní léčit, má různá jména. Na obrázku máme France Antona Mesmera, který hovořil na začátku 19. století o živočišném magnetismu, ale u třeba Samuela Hahnemana se tomu říká vis vitalis, síla života, nebo v indické tradici prána, v čínské tradici či, nebo novodobě v Japonsku reiki. Je možné ji nějak zachytit a koncentrovat právě třeba v homeopatickém léčivu, tak jak jsem zmínil Samuela Hahnemana, nebo je možné ji posílat třeba prostřednictvím obrazovky, jak si možná někdo vzpomínáte po celá 90. léta, pan inženýr Pfeiffer každou sobotu v 9 hodin takto posílal energii nejprve na veřejnoprávní televizi, pak v televizích komerčních. Ta novější spiritualita z toho ezoterického základu je takzvaně klientská. Tam člověk není členem něčeho od narození až do smrti, ale je klientem, který přijde a koupí si nějakou náboženskou službu, nějaké rozšíření mysli nebo uzdravení nebo lepší tělesné pocity a tak dále. Koupí si to, zaplatí a zase odejde. Takže případně se vrací, ale vrací se podobně jako klient k poskytovateli své služby. A zase i tato charakteristika mnoha lidem říká, že to vlastně není náboženství, protože si náboženství představují právě jako to věrné členské sezení někde v lavici, ale to tak vůbec nemusí být. Postrádá to ten rytmus těch muslimských pátků a židovských pátkosobot a křesťanských nedělí,
Je to prostě spíše, se to vyjadřuje tím spojením příležitostná víra a příležitostná nejenom časově, ale i složením, nevytváří nějaké stabilní společenství. Po víkendu se zase všichni rozjedou a příští víkend se zase jiní sjedou na stejné místo nebo se různě prokombinují. V té tradici toho západního ezoterismu je ta představa toho vývoje lidské duše směrem k božství. A ten vývoj je umožněn reinkarnací, je umožněn novým narozením a to nové narození je blíže tomu božství, než to narození staré. A teď ale jsme třeba můžeme už na konci 19. století, už se to poprvé objevilo, a teď se tady setkáváme s indickou tradicí, kde je také reinkarnace. Ale ta reinkarnace je v Indii úplně jiná, protože to není cesta kupředu, ale reinkarnace v Indii je největší trest. Nikdo se nechce reinkarnovat. Dělám všecko pro to, abych se nereinkarnoval. Reinkarnace je největší průšvih, protože mě znova přivede do tohohle světa plného utrpení. Takže to je úplně jiný koncept. Ale ta tradice toho západního ezoterismu řekne, hele fajn, tak tamhle v Indii je reinkarnace, to je vlastně stejné jako to naše. V původní pozvánce na tuto besedu se nabízelo i téma možných úskalí působení některých náboženských sekt. Zdeněk Vojtíšek v této souvislosti upozornil, že nálepku nebezpečného sektářství mohou dostat i některé vývojové trendy, které se nakonec projeví jako prospěšné. Konec konců i samo křesťanství je z pohledu historie lidstva poměrně mladé a i ono bylo v době svého vzniku vnímáno většinovou společností jako podezřelá sekta. Hnutí Siddhárty Gautamy před 2,5 tisíci lety, které dneska známe jako buddhismus, bylo novým náboženským hnutím, že křesťanství bylo novým náboženským hnutím, islám byl na začátku 7. století novým náboženským hnutím v tomto smyslu. Ta hnutí vznikají v důsledku snahy o to, aby určitá tradice védská, židovská, arabská třeba nebo kterákoliv jiná, aby byla relevantní, aby odpovídala potřebám té které společnosti a té doby, ve které to nové hnutí vzniká. V závěrečné části besedy na téma spirituality se v přehledu tzv. Nových náboženských hnutí objevily mezi převážně pozitivně vnímanými společenstvími i připomínky, tak říkajíc, z opačné strany. To, co je dneska spíše nové, jsou různá neocharismatická společenství, tedy taková, ve kterých je hodně třeba ten předpoklad zázračného uzdravení nebo toho, že správně věřící člověk má být zdravý, bohatý a podobně. Řekl bych, že letos na konci roku nebo začátkem příštího roku hodně uslyšíte v médiích o společenství 12 kmenů, protože bude přijata novela zákona, která výslovně zakazuje fyzické trestání dětí. V této fundamentalistické křesťanské skupině je ritualizované fyzické trestání a pravděpodobně bude řada diskusí právě o tomto společenství. Podobně se často v posledních 10 letech mluví o církvi Shincheonji, která takovou agresivní misií vzbouřila tu klidnou hladinu českého náboženského života. Ohromně silná je u nás ezoterická tradice, například hnutí Grálu. Asi si někteří vzpomenete na kuřimskou kauzu, nebo někteří starší dokonce na Immanuelity kolem Parsifala Immanuele v roce 1993. To všechno byla hnutí spojená právě s hnutím Grálu. Na obrázku je stánek světla v Karviné.
Hodně teď se hovoří o hnutí Allatra, které je výrazně proruské a které je ohromně mediálně aktivní, hlavně prostřednictvím tvořivé společnosti, je atraktivní pro lidi se sklonem ke konspiracismu a šíří také i dezinformace, které přicházejí právě z ruského prostředí. Ve vysokoškolských městech působí Nová Akropolis, na první pohled filozofická škola, na druhý pohled velmi uzavřené ezoterické náboženské společenství. Možná jste v poslední době slyšeli o takzvaných suverénních občanech. To jsou lidé, kteří odmítají autoritu státu a projevuje se to v takovém tom bulvárním prostoru tím, že ta média píší o těchto lidech, že nemají třeba značky na autech nebo si vyrábějí vlastní občanské průkazy a podobně, tak je jich spousta i v té náboženské oblasti, například u Aurorana, který také kontaktuje mimozemšťany a dává dohromady jak ten narrativ těch suverénních občanů, tak právě tyto kontakty. Jsou desítky psychoterapeutických hnutí nebo psychoterapeutických metod. Na obrázku máme scientologii, dianetiku, tedy jako metodu, a scientologické hnutí jako kolem dianetiky utvořené široké společenství. Z ezoterické tradice vyrůstají také léčitelská společenství. O panu inženýru Tomáši Pfeifferovi už jsem se zmínil, ale z ezoterické tradice vyrůstá i společenství kolem pana Richarda, které je dneska známo a za několik málo týdnů bude zase ve všech médiích kvůli takzvané kutnohorské kauze, která by měla být v nejbližší době dovedena k soudnímu rozsudku nad těmi dvěma ženami, které vidíte na obrázku. Do ezoterické tradice a zvláště do té inspirace hnutí nového věku také patří poetrie, společenství založené Járou Dobešem, naším odsouzeným guruem, který byl nedávno propuštěn z vězení. O tom jste také mnozí slyšeli. Ta ezoterická tradice je velice produktivní nejenom na to individuální náboženství, ale i na tvorbu nových hnutí, nových společenství. Dost velká atraktivita se teď vztahuje k pohanství mezi státem registrovanými církvemi a náboženskými společenstvími. Máme také společenství Slovanů, ale existuje u nás i germánské pohanství, vikanské pohanství, šamanství, keltské pohanství. Těch nových hnutí je celá řada. Původně vlastně tady fungovala Česká křesťanská akademie a Skautský institut odděleně a v poslední době v loňském roce jsme si uvědomili vlastně, že je tam velmi zajímavý přesah a vzhledem k tomu, že se pohybujeme vlastně na půdě města Litomyšl, kde je každý den celá řada akcí a vlastně cílíme i na podobné posluchače nebo podobné sociální skupiny, tak jsme si řekli, že by bylo dobré spolupracovat. Skautský institut nám vlastně přináší poměrně silné know-how v oblasti komunikace, v oblasti sociálních sítí. Jsou schopni vlastně přitáhnout i mladé posluchače, mladé návštěvníky. Česká křesťanská akademie vlastně spíše pracuje, dejme tomu, se střední, starší generací. Co se týče dalších akcí, tak budeme tu mít vlastně hosti, kteří otevřou téma dezinformací ve veřejném mediálním prostoru. A další téma bude vlastně hledat inspiraci v myšlenkách Jana Amose Komenského a nebude to nutně téma napojené na vzdělávání.
V květnu nebo v červnu se chystáme vlastně na panelovou diskuzi a rádi bychom se dotkli tématu zneužívání, a to nejenom v církvích, ale vlastně v organizacích, které typicky pracují s dětmi a s mládeží.